Jedno omdlení může být to poslední. Dostala jsem se v té fázi, kdy jsem stála na mostě, ale už za tím zábradlím, kdy jsem měla krok k tomu skočit. Třetí fáze, to už jsou tak neskutečné bolesti, že jenom ležím a modlím se, aby ta bolest přešla, protože třeba 3-4 dny o sobě nevím. Každý den je jiný, každá minuta je jiná a tak my žijeme prostě z minuty na minutu. Připadala jsem se k ničemu a když to řeknu upřímně, chtěla jsem tu chvíli umřít. Řeknou ti, aha, je to průser svým způsobem a na to lék není. Tak najednou ti taková ta naděje, to světlo na konci tunelu zhasne. Ahoj, vítejte u dalšího dílu Krafárny. Dneska jsme si pozvali zvláštní hosty. Máme tady Lucku a jejího partnera Káju. Ahoj. Ahoj. Lucko, my jsme se tě sem pozvali, protože máš atypickou nemoc, řekněme, u nás nevídanou a když jsme si o tom jako povídali, tak jsme si řekli, že by vlastně stálo za to, aby jsme o tom řekli nějak více lidem. Shrň nám nějak v kostce, co ti teda vlastně jako je. Prakticky mám poškozený mozek nedává správný signály tělu, což znamená, že pokud mám zvednout pravou ruku, mozek nedá signál, že ji mám zvednout, tím pádem ji nezvednu. A je to vlastně o tom, že můj mozek mě chrání víc než kohokoliv jinýho. To znamená, že když se normální člověk, dám příklad, praští do ruky, tak mu dá mozek signál, praštil si se do levýho palce a ten palec tě bolí. Můj mozek dá signál, že si se praštila do ruky, ale ta ruka bolí celá, ne jenom ten palec. No a kdy a jak se u tebe projevily poprvé ty příznaky toho? Prakticky to bylo změna života během půl hodiny. Dám příklad, v pondělí jsem fungovala úplně normálně. Úterý jsem šla zbudit dceru do školy, což bylo třeba kolem té 7 hodiny a měla jsem ještě půl hodiny čas, než jsem šla pracovat. Ale za půl hodiny, když jsem se probudila, už jsem se probudila s takovýma bolestma, že prakticky už jsem nešla do práce, ale okamžitě do nemocnice. Kde si mysleli, že je to od ledvin, protože rok předtím jsem prodělala těžkou ledvinovou koliku a tam vlastně začal veškerý ten kolotoč, protože se příznaky přidávaly různý a oni si už pak nevěděli rady. Ono to jako začalo bolestí zad nejdřív? Ne, začalo to bolestí kyčlí, bederní páteře a pravý ruky. Takhle jako různě po těle tě začaly... Různě po těle začaly bolet klouby, pak celé části těla, pak jsem měla třeba ruku jak hadrovou panenku, že mi s ní mohl kdokoliv kroutit, jiný už by jí měl zlomenou, já jsem to necítila. A ono se to teda jmenuje... Hojerova abduktorové znamení. OK. Ten důvod vlastně, proč my se tady bavíme, protože těch nemocí je strašně moc. Jakoby obecně o spoustě věcí z nich jako veřejnost už ví, povídá se o nich, je to takový... Každý to známe. Nicméně z toho, co ty popisuješ, nebo to, co víme, tak je věc, která tady není obvyklá, nebo není jako... Není běžná, jo? Je tady od roku, co se tady poprvé objevila, tak je to rok 2019. Já si umím právě jako představit, že máš nějaký symptom, nějaký příznak, něco tě bolí, jak jsi řekla třeba ten prst nebo ta ruka, ale pak, když je to nová nemoc a ty přijdeš za nějakým doktorem, tak to, že někde se to objevilo v roce 2019, neznamená, že všichni jsou teď najednou erudovaní po celém světě a ví, jaký příznaky k jaký nemoci spadají. A když přijdeš jako někam, kde třeba tohleto neslyšeli vůbec nikdy, nebo s tím nemají takovou zkušenost, tak ty příznaky můžou připisovat k něčemu jinému. To tak je, no. Je to tak? Ale je to tak vlastně 4 roky, před 4 rokama to začalo. Je to 4 roky zpátky, co to začalo a vlastně to byl neskutečný koloběh doktorů. Je to přesně, jak říkáš ty. Nevěděli si rady, protože jsem přišla k jednomu, že zvracím. Začala jsem neskutečně hubnout, takže jsem šla na kontrolu žaludku, na hadičku, kde vlastně zjistili, že krom zánětu žaludku nic nemám. Pak se přidali bolesti nohou, že jsem začala padat, takže mě zase poslali jinam. Pak jsem se dostala do centra bolesti pro léčbu bolesti, to jsem byla, že i v nemocnici. Nejenom, že se to tak přidávalo a vlastně na tu nemoc se přišlo jenom díky tomu, že jsem byla u jednoho doktora a když jsem se ho zeptala, jako, co budou dělat, protože už jsem toho samozřejmě měla dost, bylo to 2,5 roku, já jsem se v tom plácala jak husa v bandasce,
tak ten mi odpověděl, ať si najdu někoho, kdo řídí formule. Že oni řídějí pouze škodovky. Takže na téhle bázi jsem se dostala k panu doktorovi Kozákovi do Prahy, do nemocnice Motol, který opravdu viděl, že se na tom hodně špatně a to byl jeden právě z prvních doktorů, který se mi snažil pomoct. A dostal mě k paní doktorce Seranové do Pyramidového centra v Praze. To je nemocnice, která se zabývá tímhle speciálníma nemocema nebo neznámýma. Zabývá se i pohyblivým aparátem a tak dále a tam vlastně mi řekli diagnózu, že mám abduktorové a Hoyerovo znamení. Poprvé nám to bylo vysvětleno tak, aby to laik pochopil, což jsem taky a do dneška jsem, že je to jako když má člověk počítač a přijde tam bílej kůň. Přijde tam vir. A když jsi říkala tady, že jsi dostala do té fakultní nemocnice nebo obecně k těm lékařům, k té Praze, kteří už o tom tady nějakým způsobem povědomí měli, ty neznají nějakou léčbu nebo třeba ani na západě někde, nebo Francie, nebo nějaký jiný stát, tohle to se nedělá? Ne, tady jediná možnost je, že je fyzioterapie, kde člověka učí pracovat s částí tělem, který tak nefunguje dobře, nebo ho přeorientují na tu část těla, která funguje líp. Učí ho zvládat, protože mám i třesy, takže člověka učí zvládat ty třesy. Je to o tom, kde pracuje i psycholog, který učí pracovat zase s tím, aby člověk zvládal nějakým způsobem ty bolesti. Samozřejmě člověk předtím nějakým způsobem fungoval, takže se nesmíří nikdo s tím, že ze dne na den přestane fungovat a neobrátí se život o 100%, ale o 1 000 000. Takže ten psycholog funguje i na té bázi, aby si člověk nepřipadal méněcennej, aby zvládal takový ty emoce, když už je úplně na dně, jako že by nejradši odešel. Takže je tam potom více těch doktorů, takže nejenom fyzioterapeut, ale i psychoterapeut a další a další. Tihle lékaři, kteří ti určili tuhletu diagnózu, tak ty už se s tím jako setkali? Ty vyloženě oni jezdí i sem, nějaký doktoři z ciziny a vlastně prochází různým školením a tímhletím, že vlastně se scházejí a učí se s tou nemocí. Jo, a vlastně v Českých Budějovicích teď je tým lékařů, který spolupracuje s tou Prahou a vlastně tam i nastupují teď do nemocnic. V Čechách jako trpí tím hodně lidí, nebo víš, tušíš, kolik lidí to tak nějak? Jako jak moc je to rozšířený? Nebylo, ale co jsme byli na poslední kontrole, tak paní doktorka říkala, že to začíná být častější a častější. Ale pořád na to nic není. Takže je to vlastně kombinace jako neurologie, psychologie, že jako spoustu věcí je prostě utvořeno jenom v hlavě. Dá se to jako ovlivnit myšlením, prostě třeba i nějaký, tak když si říkala, že tě bolí ruka nebo tohle, dokážeš to nějak jako v hlavě vytěsnat nebo zaměřit se na něco a ovlivnit to, nebo ne? Ne, já jsem se za ty 4 roky naučila pracovat s tělem tím způsobem, že mi přicházejí 3 různé fáze. První fáze je, že mám 24 hodin neustále dennodenně bolesti. Jsou to bolesti, které už jsem se psychicky naučila zvládat, naučila jsem se je rozdechávat a nějakým způsobem s nima dokážu spolupracovat. Pak přijde ta druhá fáze, kdy jsou ty bolesti tak silný, že mě to dost kolí, takže hodně mě to unavuje, takže nedokážu ani pomalu vstát, spíš posedávám, rozdechávám to, snažím se myslet na něco jiného. A ta třetí fáze, to už jsou tak neskutečné bolesti, že jenom ležím a modlím se, aby ta bolest přešla, protože třeba 3-4 dny o sobě nevím. Musím si nechat i pomoct, kolikrát i oblíct nebo slíct, nechat si pomoct umýt a tak dále, protože ta bolest prostě... A ta třetí fáze trvá 3 až 4 dny. No, to je ta nejhorší. A když říkáš teda, že si potřebuješ nechat pomoct, tak předpokládám, že jí pomáháš. Ty jsi musel asi tomu jakoby taky uspůsobit nějaký svůj... No jasně, to tak ono za začátku, že před těmi 4 rokama to bylo ještě takový, že jako bolesti byly, ale furt se to dalo zvládat, takže práce mě nějak neovlivňovala. Jsem jezdil na kamionu dřív, takže jakoby teoreticky to bylo ještě dobrý. Jo, ale pak to došlo do tohohle stádia, jakoby, jak se to začalo zhoršovat.
Tak to došlo do stádia, jsem musel najít práci, abych mohl kdykoliv přijet domů. Když je člověk zdravý, tak si neuvědomí takovýhle věci, ale potom, když ať je to partner nebo osobně, tak potom člověk zjistí, že fakt to zdraví je nejdůležitější a pak jako nějaká banalita, že si člověk rozsekne prst nebo praští do nohy a fňuká kvůli tomu týden a zjistí, že fakt jsou to banality, jo, protože když to vidím takhle jako u svý partnerky nebo... Já nevím, já bych řekla, že nejhorší na té nemoci jsou ne bolesti, ne zvracení, ale omdlívání. Jo. Protože to jedno omdlení může být to poslední, protože ten pád člověk neovlivní. Takže já říkám, při téhle nemoci tohle je to nejhorší na tom. A to třeba jako nemáš předtím chvíli nějaký třes, nějaký příznak, který by si řekla, a do prdele, už mi to tady jako nabíhá, musím si sednout, nebo něco takového. Takovýhle, jak to myslíš ty, tak takovýhle stav má, když to řeknu z měsíce, tak 1-2 dny. A to většinou, když jdeme spolu, tak už jsem jí naučil, že si řekne nebo zavolá, ale to jsou fakt 2 dny do měsíce. Že to začne jakoby cítit, jako, že už něco je špatně, ale fakt je to fakt takhle minimum. Spíš na to, na co se ptáš, tak to dokážu vycítit, protože samozřejmě stále se snažím chodit o 2 francouzských holích, aby ty svaly nějakým způsobem pořád fungovaly, ale bohužel chodím asi jako kojenec, který se učí chodit, takže tam už jakoby jsem se naučila nějakým způsobem vnímat, kdy jdu k té zemi jak hruška. Jo, takže když už to cítím a mám lidi kolem sebe, tak si zakřičím, aby mě chytli. To už nějakým způsobem dokážu. Ale to omdlení přijde, když někdo přijde a dá ti facku zleva, zprava, prostě nečekáš to a padneš. Jo, a říkám, a ty pády byly i v tom fázi, že jsme kolikrát skončili v nemocnici. Jo, že to nebyla jenom boule na hlavě, modřina na noze, na ruce, že to bylo opravdu přetrhaný vazy krční. Jo, pomalu naštípla páteř, takže tam ty pády jsou prostě potom špatný. Že jo. No a jak vypadá jakoby váš běžný den? Jako... No tohle se těžko odpovídá, protože každý den je jiný. Já přirovnávám svůj život horské dráze. To znamená, že ráno stanu v 10 hodin, může mi být docela dobře, cítím se v pohodě. Mám akorát tak nějaký bolesti, dobrý, tak to zvládám, ale za půl hodiny můžu začít zvracet, může mi být zlé, můžu omdlít. Jo, takže já to neovlivním. Já říkám, každý den je jiný, každá minuta je jiná a tak my žijeme prostě z minuty na minutu, že jo. Naučili jsme se ten život přijímat jinak. Naučili jsme se ho opravdu užívat naplno a neužívat každý den. Užívat si každou tu minutu. Protože vlastně i ta minuta může být ta poslední. Jak probíhalo ta diagnoza? Jak probíhalo to diagnostikování vlastně toho, hele, máš tady Huyera v vozovkách? Protože paní doktorka už podle nějakých příznaků, kdy jsem k ní teda přišla poprvé do ordinace, tak podle nějakých příznaků, který jsem měla, tak už věděla, která bije takzvaně. Dál to vyšetření probíhá tak, že oni si vezmou kameru, kde toho pacienta natáčej. Vlastně tam jsou určitý body, při který jsou při té nemoci, při který se to vyhodnocuje, že ta nemoc vlastně je. Takže ona tam vlastně udělá ty cviky, který ten nemocný pacient ale nezvládne. No a vlastně potom dál vyhodnocuje, ona si vlastně to pacienta natáčí, aby potom ještě dál mohla jakoby s dalším třeba lékařem to nějakým způsobem prodiskutovat a opravdu se zaměřit na to, co tomu pacientovi, jestli opravdu tu nemoc má. A jsou tam jako nějaké jako další vyšetření, jako magnetická rezonance nebo další věci? Ne, já jsem si prošla tímhle, co říkáš, jak magnetickou, tak různým vyšetřením, jestli mi fungují dobře svaly a tak dále. To tam vůbec není. Tady je to o tom, že je to opravdu o cvičení. O cvičení a o té vůli, to prostě nevzdat. I přes tu bolest stát, jít a cvičit. Jo, jak říkal doktor, já mám s váma adrenalin, protože já jsem schopná mu během 5 vteřin spadnout.
takže oni tě potom uvážou nějakým způsobem, že ti dají takzvaně pás kolem pasu nohou. Něco jako měli děti, víš, takový ty... Dokážou zajistit pro tvoje, nejenom tvoje bezpečí, ale i toho doktora bezpečí. A vlastně se tam snaží nějakým způsobem rozhejbávat ty svaly. Určitě, jak říkal pan doktor, i jednonohej člověk dokáže o jedné noze chodit, takže mi, když nefunguje pořádně pravá strana, tak mě doktor dokáže nasměrovat na tu levou stranu. Jo, to je to, co člověk dokáže psychicky a vůlí nějakým způsobem ovlivnit. Ne na 100%, ne, už se asi nikdy nerozeběhnu. Nejsem zase člověk, který věří to, že by se rozeběhl, ono je lepší už radši nevěřit tolik, ale nějaká ta šance tam je. Ale takový to zvracení, to omdlívání, to člověk nerozcvičí. Já právě jako když tě tady takhle vidím a odmyslím si ten vozíček, tak mi přijdeš jako normální čuprobaba. To říká spoustu lidí. Ale ne, myslím, vypadá každý den takhle? Ne. Jak říká můj bratr, ségra, ty vypadáš jak mrtvola. Tak se tomu začnu smát. Ale je to, víš co, je to o tom, že když budu fňukat a budu brečet, tak to na mě poznáš každý den. Ale když se té nemoci budu smát, a já jsem ji prakticky vzala jako soupeře, ne jako nemoc, tak já říkám, každý v sobě máme bojovníka. A jenom je na nás, jestli dokážeme s čímkoliv a s kýmkoliv bojovat. A já momentálně bojuju s nemocí, kterou už znám. A jak mi řekl jeden člověk, když jsem to chtěla všechno jakoby vzdát, tak to bylo vlastně, když člověk věří, že ti řeknou diagnózu a řeknou ti, jo, tak rok, budete tohle a třeba se uzdravíte. A když někam přijdeš a řeknou ti diagnózu, ale řeknou ti, aha, je to průser svým způsobem a na to lék není. Tak najednou ti taková ta naděje, to světlo na konci tunelu zhasne. A když ti zhasne, tak se dostaneš do té fáze, co jsem byla já, že jsem si připadala méněcenná, připadala jsem si k ničemu a když to řeknu upřímně, chtěla jsem tu chvíli umřít. Jo, ale pak jsem potkala člověka, to je zase druhá stránka věci, že nemoc dokáže do života přivést jiný lidi. A ten člověk si prošel určitou nemocí a řekl mi, hele Luci, dost, ty jsi se starala o rodinu, o přátela, teď je na čase myslet na sebe. Díky tomu jsem se našla určitou skupinu lidí. Kteří mají taky tuhletu nemoc? Ne, ty jsou různě nemocní. Byl tam jeden, ale no. Poprvé, když tam přišla, tak tam byl asi. A prakticky jsem se tam dostala k jednomu psychologovi a laicky zase řečeno, dostala jsem se v té fázi, kdy jsem stála na mostě, ale už za tím zábradlím, kdy jsem měla krok k tomu skočit. Jako obrazně řečeno? Obrazně řečeno, ano, obrazně. A prakticky pomohlo mi to zábradlí přejít zpátky a řekl jedno. Víš o tom, že umí slepej chodit a nenabourá? Tak ty dokážeš v té tmě taky chodit. A je to pravda. Jenom se to chce sebrat a naučit se v té tmě chodit, protože to jde. Proto ti říkám, když budu ten člověk, který bude plakat, tak to na mě poznáš. Takových lidí známe dost. Ale když každý ráno vstanu a řeknu, ne, tebe to nebolí. Ty vstaň a jdeš. Protože já říkám, ona mě může porazit, já neříkám, že ne. Ale já, pokud jednou budu poražená, tak ze vztyčenou hlavou. Já si myslím, že ono hodně to záleží na nastavení člověka a to, jak to má v hlavě. No, o tom to je, ta psychika. Ale to je hrozně špatně, jako, nemyslím jako i pro okolí, že to furt musí jako poslouchat, ale i pro ně samotný, protože oni se v tom jako utápí a utápí se v tom, já dneska nemůžu mít dobrý den, protože jsem nemocná, nebo jsem nemocný, jo? Namísto toho, aby si řekli, sakra, prostě teď se tady vzepřu a udělám si ten dobrý den. Sice ano, bolí mě, já nevím, hlava, ruka, noha, tělo, nevím, cokoliv, ale je to o tom přijímání, si myslím, jako té nemoci a toho. Nějaké nastavení v hlavě. Jo, jaký máš nastavení, jak se s tím jako popasuješ. A... Jo, tak to záleží, jako, že jo, tam záleží, jaký tam máš ten stupeň, že jo. Jasně, ale... Čehokoliv, ať je to jakákoliv nemoc. Já se tady u těch běžných jako... Jo, tak nebudeme počítat chřipku, ale nemoce, ne, tak rymičky taky ne samozřejmě, ale jako takový to, co už třeba stojí jako za zmínku, ale ne za zmínku každý den. Víš, je to spíš o tom, si to udělal legraci. Já když spadnu, tak a někdo mi řekne, ty zase spadla.
Tak já odpovím ano, protože gravitace je potvora. Jo, nebo mi někdo přijde a řekne, ty máš za sebou linače a říkám, jo, já ráda trsám. Jo, je to o tom si z toho udělat legraci. No a tou nemocí teda trpíš 4 roky? 4 roky a 2 roky, 2,5 roku vím, co mi je. No a ze začátku teda ta psychika, to nebylo takhle dobrý ze začátku prostě? Ne, jakoby ta psychika byla v pohodě, jo, ale byla v pohodě díky tomu, že byť jsem chodila od doktora k doktorovi a přehazovali se mě jako horký brambor, tak pořád uvnitř jsem měla takový to, že já někam přijdu, jednou otevřu ty dveře a tam bude doktor a řekne mi tohle, tady to máte a na to je takovýhle lék, anebo podstoupíte tuhle operaci a třeba za ten rok, 2 nebo 2 měsíce prostě se vám vrátí život. Ale ono se to tak nestalo. Já jsem někam přišla a najednou jsem zjistila, aha, tady není lék, tady není léčba. Co to je za nemoc? A ten den se mi zhroutil ten svět. Ten den. Protože najednou to, co jsem čekala, nepřišlo. A přišel úplný opak. A já jsem se v tom plácala. Takže ano, ten den se mi zhroutil svět. Ten den pro mě zčernal. A měla to rodina těžký, měli to kolem mě přátelé těžký, nejenom dcera, partner, ale třeba i sourozenci, protože to bylo opravdu zoufalství. Jo, já jsem byla člověk, který chodil do práce, staral se o rodinu, já byla schopná být v práci s ledvinou kolikou. A najednou jako, aha, a já nebudu moc tohle. Aha, a já přijdu o tohle. A vlastně já už neuzvládnu běžné věci. Co teď? K čemu tady jsem? Jo? No a víš se proč? Víš se jako, proč tuhle nemoc máš? Jako má to nějaký... Ne. Může to být z důvodu třeba ty ledvinové koliky, dejme tomu, protože jsem jí měla silnou. Jak se říká, utekla jsem hrobařovi z lopaty. Nebo to může být přetížení těla. Stres. Jo, za ten život, stres. Může to být něco z dětství. Může to být cokoliv. Co predispozice jako rodinný? Mají tam taky nějaký vliv? Ne. A zároveň to není dědičný. Není to dědičný. Takhle ono se o tom moc neví. No, my třeba, když jsme si dělali rešerši na ten dnešek, nebo jsme koukali a snažili jsme se googlit, tak jsme toho jako taky moc... Oni tam vždycky napíšou, když neví proč, tak napíšou stres. A to mají jako to je univerzální na všechno. Prostě je ti něco, buď to byl covid, anebo si antidepresiva. No. Ne, tady je to přesný. Jak říkáš ty, je to o tom, jako my si s tvou nevíme rady. Aha, tak tě pošleme na psychiatrii. No. Jo, ale tam mi řekli, jako když jsem byla poprvé, tak tam mi řekli, ale vám nic není. Nebo jasně, že jste psychicky rozebraná, protože tady lítáte po doktorech. Ne, tam mi řekli, že jsem úplně v pořádku, akorát, že se neumím smířit se svým stavem. Kdo by se s ním smířil? Jo, včera nefungovaly nohy, ale jinak jsem oká. Jako. No. Jo, a když jsem byla po druhý, tak tam zase pro změnu řekli, že jsem vyrovnaný člověk. Takže vlastně tam jako není kam, že jo? Dostala léky, nevím na co, a byla jak šmoula. Ze dne na den se jí udělali modřiny po celém těle. Jo, já jsem se chtěl zeptat, jestli jsi byla modrá, nebo psychicky nějak jako roztomilá potom, nebo modrá. Tak jsme to volali doktorovi. Doktor řekl, že to není možný, jo, že to prostě nemůže být. Tak jsme říkali, no tak doktor říká, že ne. No, to už na mě, když jsme tam byli na kontrole, tak na mě chtěli volat policajti, že jí mlátím, takovýhle ty věci. A tak jsem se naštval, říkám, hele, vysaď ty prášky, protože to vlastně vzniklo tím, když je nasadila. Říkám, vysaď prášky, hele, za 2 nebo za 3 dny to bylo fuč, jako. Říkám, tak to brát nebudem. Že? Takže ty léky měly nějaký vedlejší účinek jako... Víš co, nebyly to takový ty klasický modřiny, že modřinu, když máš, že taky máš v tu chvíli modrou, pak ti z fialový nebo z černá, no, to je tam záleží. Proces, tohle to bylo čistě modrý a zmizelo to. Bylo to, že by tam byl fialový nebo tohle. Jo. Prostě nějaký vedlejší účinek, který nebyl napsaný ani v těch papírech, jo, co se týče těch prášků. Takže... Čtěte pečlivě příbalové informace. No, ale třeba zrovna tam tohle nebylo. Paradoxně máš plnou léku, že jo, trpěla na tu ledvinovou kolejku, nebo trpí na ledviny, měla ledvinový kameny, nebo tohleto a všechny léky, co momentálně jakoby v uvozovkách má brát, jo, tak jsou všechny proti ledvinám, že jo. Takže když musíš nemocná na ledviny, tak bys to neměla vůbec brát. Že? Jak jste na tom teda jakoby teď? Ty máš nemoc, ty pracuješ a ty jsi v invalidním důchodu? Já jsem ve 3. stupni invalidního důchodu a jsem v té fázi, že už mě nikdo nezaměstná ani nezaregistrují na úřad,
Jak nezaregistrují jako novou? Máš dvě možnosti, víš, on je ještě trojka rozdělená, jako máš jedničku, že jo, můžeš si vydělat určitou jako invalidní důchod stupeň 1, 2, 3. No, ale pak máš ještě trojku rozdělenou na 2 stupně. Že? Jako potenciálně zaměstnaná a potom úplně k hovnu nechce jí nikdo. Ano, dejte mi ke zděvu střelte mě. Přesně, no. A ten druhý. Takže pokud už jsi ve 3. invalidním stupni a doktor ti řekne, hele, tebe už nikde nevezmu, protože jsi byla k hovnu, tak už tě nevezmu ani jako na pracák. Nevezmou, protože když to řeknu... Vlastně ti nemůžu hledat tu práci, protože by tě nikdo nechtěl. Ano, a já už ne, jakoby pro tebe běžná věc, dám příklad, je si koupit vodu a otevřít si. Já si ji bez pomoci neotevřu. Já se podepíšu jako mimino, já se nepodepíšu jako ty. Takže běžná praktická věc pro člověka pro mě je nadlidský úkol. Takže i z tohohle důvodu já bych byla asi každému zaměstnanci předplatná. OK, takhle jsme se oslým ústkem teda dostali k nějakým omezením, třeba který máš díky té nemoci. Třeba práce, pak se ale vrátíme k tomu invalidnímu důchodu, to mě zajímá. Dobře, co máš teda ty jako omezení? Jasně, už jsme tady probrali, že máš vozík, když máš jako lepší den, tak jsi schopná jako být na francouzský hole, jak se to říká? Berle, děkuju. Berle. Ty zase z druhé strany máš omezení, že musíš být na telefonu nebo na blízku, kdyby se něco stalo, a tím omezením jako nemyslím v pravém slova smyslu, ale i když jako jo, musíš být prostě po ruce, což znamená, ty jsi doma, pracuješ a teď si zmínila, že si neotevřeš flašku. Tu flašku si neotevřeš jako, že na to nemáš sílu, nebo? No, já ji jako nikdy, nebo v těch horších dnech? Ne, já ji neotevřu nikdy. Takže on než jde do práce, tak mi musí otevřít pití. To blbě, no. Ty zapomeneš, že? Tak je tam... Tak ještě teče kohoutek. Taky se stane, že? Tak člověk je taky urvaný, že? Ze všeho, jako. V určitých chvílích to přeteče, že? Já jsem zase takový, že já se radši vybouřím, že já si sednu za volantem, mi to stačí za volantem. Takže se uklidním. Takže takový ten běžný den, než jdete jako do práce, tak prostě připrava takových těch základních věcí, co by potřeboval, že jo, třeba kafe, nebo teď máme ještě doma zvířectvo, že jo, takže to jakoby nakrmit, když to jde, když to stíhám. Připravíme svačinu, připravíme kafe, připravíme, otevřeme vodu. Mám teda na sobě hodinky, které jsou schopné zavolat SOS pomoc. Takže když spadnu a do 60 sekund nereaguju, tak jemu to začne samovolat. Odešle mu to zároveň zprávu. Druhý příjemce je moje kamarádka. Takže když se jim do 60 sekund nebo když do 60 sekund nevypnu ten přístroj, tak oni volají. A když jim nezvedám ani telefon, tak vědí, že je průser a okamžitě vyráží domů, anebo kamarádka okamžitě posílá pomoc. OK, takže máš přístroj, který tě monitoruje, máš Káju, která je na blízku, kamarádku, která je taky na blízku. No, na blízku zrovna ne, ale může zavolat záchranku. Jo, ale může, jasně. Nebo takovýhle věci, protože že může se stát něco mě, že budu mít telefon, zrovna mi třeba spadne, rozbije se a je to v čudu. Já vím, ale když ty jsi v práci, ty jsi celý den doma, co tam jako děláš? To je takový, má tam rozptýlení, má tam zvířata. Ano. Má tam psy. Mně hodně pomáhají ty zvířata, to je další věc, bez které si neumím představit život momentálně, protože je to takový to, že i když člověka to hodně bolí a tečou mu slzy, tak si jdu třeba pohrát s kočkou, jenom abych zamyslel, jakoby ten mozek na něco jiného a nemyslela na to, že mi to bolí. Hlavně psy, že psy už jí zachránili několikrát, že probouzeli v zimě. Co dělám? Koukám na pohádky, ležím. Počkej, tady jsem tak vlastně zajímavou věc. To ještě nebylo v tomhletom stádiu, co je teď, to ještě chodila jenom o berlích, to vozík ještě nebyl před tím 2 rokem a půl, asi zhruba tak. A šla je venčit normálně, jakože vypustila a prostě omdlela venku na louce v zimě. A všichni psy byli se kolem ní schodili a zahřívali, že jo, dokud se nezbudila. Takže jako ty psy hodně... To máte jako nějaký vycvičený psy? Jako... Ne. Normálně máme jednoho huskyáka, pak křížence huskyáka, všechno takový. Fakt vůbec nemají žádný výcvik, to jsou... Já většinou, když někde spadnu, tak už se kolikrát stalo, že jsem se probudila s roztrhaným rukávem u mikiny. Jo, protože jsem třeba omdlela na zahrádce, to jsem teda seděla, takže nějaký extrémní pád nebyl, že jsem omdlela v tom sedu naštěstí, ale máme tam jezírko. A já jsem se probrala asi tak 10 cm od toho jezírka, takže jako spadnout blíž k tomu jezírku, tak se asi utopím. A opět jsem se probudila tím způsobem, že jsem cítila, že mě něco tahá za rukáv a mě tahaly psy.
Takže nevím, jestli mě odtáhli od toho jezírka, abych se tam fakt neutopila, ale opět jeden byl, že mě zahříval, byť bylo léto, a druhý do mě kousal. A vy máte teda barák, který jako postupně uspůsobujete, aby byl bezbariérový? A... Jo, máme ho pronajatý. Jo, a s panem domácím, což musím pochválit, takový předělávání baráků a takových těch jako bez bariéráků a takových, což je málo majitelů, kteří by chtěli zasahovat do tohohle. Takže musím pochválit, že jsme narazili na dobrýho majitele. A teď to teda předěláváte předěláváte zatím, tak, aby že to... zase, že jsou určitý věci, které mu přispívám do toho já, protože to chci já, nebo chceme to my, že jo, takže aby do toho nemusel investovat on. Jo, jsou určitý věci, do kterých investuje on, že jo. Jako by co tam měl on a chce se to předělat, že jo. Tak ona ta nemoc má teda nejenom negativní vlivy na to, že co můžeš nebo nemůžeš, ale určitě i na tyhle ty vedlejší věci typu opravdu bezbariérový dům nebo byt. Jo, schody jsou strašný problém. Schody třeba. Kde jsou schody, já nechodím. Jo, takže už nechodím ani na třídní schůzky, protože tam nemají výtah. Doma máme 5 schodů a naučila jsem se je les po 4 nahoru i dolů. Člověk se s tím naučí, no. Ale jak říkáš, ty, co celý den doma dělám? Hraju si s kočkou, že jo, nějakým způsobem i sama procvičuju, protahu ruce, nohy, snažím se i přes bolest, protože říkám, dokud to jde, já byť o 2 berlích stále chci chodit. A nechce, aby mi někdo přebaloval plínky, a nebo abych zůstala jenom v té posteli. Takže to radši opravdu, i kdybych udělala jenom 10 kroků za den, tak radši udělám jenom těch 10 kroků, ale pořád je můžu udělat. Jsou lidi, kteří neudělají ani krok. To je to přesně o to jenom chtít. No. Tahle ta léčba, na kterou teď nastupuješ, tak... Když to řeknu, jdu tam na delší dobu, ale týden je spíš o pozorování. A další týden je o tom, že nejenom fyzioterapeut, ale i další budou se snažit se mnou cvičit. Ale já zase tu zátěž nemůžu mít tak velkou, takže všechno jde opravdu opatrně. A je to spíš o tom, jako jsme byli teď, že mě učej, jak třeba si pomoct při vstávání. Jo, nebo jak se třeba líp udržet na těch nohou, jo, nebo co mám dělat, když jdu k zemi, abych jako zabránila ten pád. Nebo když se nedokážu odstrkovat na vozíčku, protože ta jedna ruka prostě nefunguje pořádně, tak mě učí, jak se odstrkovat tou stranou, která funguje. Takže je to všechno vlastně o cvičení, o učení. Přispívá na ten vozíček pojišťovna? Jo. Na tenhle ten nám teda přispěli, my jsme platili akorát dopravu, že, protože nám to nevezli, ani nevím, odkud byl, asi z Brna. No. Jo, jsme si tam dali třeba držák na berle, brzdy. Jo, to jsou ten tuning už je na vás. Ten tuning už je na nás, jo. Mě furt jako vrtá v hlavě, dobře, jsi ve 3. invalidním stupni, máš tady Káju a tím to jako teďkon končí. Myslím pro ten stát. Máš invalidní důchod nebo invalidní stupeň, dají ti vozík a jsou jako nějaký třeba jako kontroly. Když pominem teďkon, co máš tu léčbu, tak jestli se sleduje nějaký jako vývoj. To se sleduje furt, to máš u každého důchodu. Sleduje, po roce. Po roce se sleduje. No já vím, to je takový ten přezkum, jestli jako furt splňuješ nároky na ten invalidní důchod a tak dále, ale když tady neví skoro ani, jak se to jmenuje a co na to funguje, tak co s tím zkoumat. To je to samé, jako já mám danou 24hodinovou péči od státu. Jo, a teď vlastně přišlo to období, kdy my jsme jí měli rok a teď se znovu prozkoumává a prakticky zase dostane do ruky, prakticky dostane skoro samý ty papíry, co dostala třeba před tím rokem. Že tam je ten stav neměnný, že se naopak k tomu stavu přidalo to, takže oni vidějí, že ten stav je neměnný, ale ten stav se zhoršil o to. Takže když ty máš 24hodinovou péči, tak ti to jako nahrazuje plat? Ne. To je jenom, tam máš taky rozdělení na 4 články. Jo, a máš to nějakýma částkama. Pobíráme nějakých 47 podle loňských. Týdně? Tím, že si jako... Měsíčně. A co třeba jako auto? Máš vozík? Máte bezbariérový auto? Nebo jak to děláte? Normální osobáček starý, pomalu 30 let, takže máme ho do kufru a jako uvažujeme, že se teď bude kupovat nějaký něco většího, zkusíme zažádat o ten příspěvek. Prakticky pro mě je to jako by to auto, co teď máme prostorově nevýhodný, protože nevydržím, takže jezdím s polštářem v autě
a potřebuji kolikrát, když máme třeba cestu do Prahy, což je pro mě dlouhý, tak si potřebuji korigovat sedačku, to znamená natáhnout nohy, být v polosedu, v pololehu. A když je nejhůř, tak zastavíme na benzínce a tam lehnu jako bezdomovec na lavice a čekám, až bolest přejde. To je to takový, nebo vozíme s sebou kyblíček, že jo, když je takový ten blbej den a musíme tam, protože tam je zase v té Praze je nevýhoda v tom, že to je jediný centrum na celou republiku. Že to je fakt tak vy tam asi dojíždíte kvůli vyšetřením různým a kontrolám a takhle. Škoda, že takových center tady není víc, že by se to bylo na to víc času, nebyly takový dlouhý čekačky. Jo. A co takový ty domácí práce? To už teďkom vůbec. Ne, tomu jsme taky přizpůsobovali domácnost, protože jak se tady ptala Míša, tak to bylo právě o tom, jak ta nemoc postupovala. Takže pak začaly přestávaly fungovat ruce, takže naše kuchyň vypadala jako po atomové bombě. Cokoliv jsem chytla, jsem rozbila. A teď vlastně hodně padám, že jo, ale zároveň člověk nechce být jenom doma. Třeba se zraníš kdekoliv, že jo. Spadneš blbě. Říkám, můžeš se utopit na žíce. Ale je dobrý to co nejvíc. Ano. Snažíme se to eliminovat. Co nejvíc eliminovat, jo. Řekni mi, zmínila jsi ty kamarády, nebo to okolí. Co cizí lidi, nebo lidi, jako když tě takhle vidí, jak jedeš, jak drandíš, valíš. Je ta společnost už na tom tak, jakoby, že nekouká na ty lidi a nechává je prostě bejt? Nebo... Ne, je to strašně nepříjemný. A já jsem říkala, já ty lidi asi budu fackovat zleva a zprava, protože říkám, já jsem sice nemocná, ale ne nakažena. Jo, protože ty vystoupíš, teď, když jsem fakt unavená, tak nezvládnu vůbec chodit a vyndáš ten vozík, sedneš na ten vozík a teď najednou zastaví další auto, který vystupuje taky, ale on ne, že by vystoupil a šel dál. On vystoupí a pomalu se vezme popcorn a kouká na tebe, co se děje. Jo, nebo ty jdeš o těch berlích a najednou spadneš a ty lidi prostě upřímně čuměj. Jo, čuměj na tebe, ne jako, že jsi nemocný, postižený, nevím, ale jak když jsi nakažený, jak když, já nevím, tady máš napsáno na čele, koukej na mě. Atrakce, koukej na mě. Jo, přesně. Tak to jsem si myslel, že společnost je dál teda. A to je nepříjemný i pro mě, a to jsem zdravý. A nabízí ti hodně lidí pomoc? No, ty čumilové. No právě jako tak to myslím, jestli jako čumí, nebo jako přijdou. Ne, jenom čumí. Jo, ano. Ty čumilové, co se zastaví a jsou schopní čumět, dokud tě vidí, tak ti nepomůžou. Že i kdyby spadla na zem, tak na ní budou koukat dál. A tak mě přejdou. A je toho převážná jako většina lidí. Jo. Nakupovat chodíš? No, nebo chodíš? Od té doby, co má vozíček, zvládá to tak, jako je to. Když jako jdu, protože z toho domu musím taky nemůžu být mezi 4 stěnama, tak samozřejmě jdu, ale omezuju to, protože teď nastala fáze, že ta nemoc napadla i uši. Takže pro mě větší hluk, nebo víc lidí, když je větší rambajs, tak mi to dělá problém a já z malý bolesti, kterou mám 24 hodin, tak mám tak neskutečnou migrénu, že by se mi roztříštila hlava na 50 kousků. Takže já se vyhýbám teď, i kdy je velký hluk, tak už to potom nezvládám. A je to o tom, kdybych v tom hluku byla, tak já třeba zase týden ležím. Protože ta hlava bolí to tělo a nejsem schopná ničeho. Ono to zní všechno hrozně tak jako vtipně, ale je to jako smutný, ale ty to podáváš tak jako s takovou lehkostí a takovým vtipem. To spíš o tom, a já to tvrdím dneska, já to tvrdím kamarádům, tvrdím to známým, že když fňukají, že něco bolí, nebo že jim něco nejde v práci a partner je naštval a blablabla, tak já říkám a dost. S čímkoliv se dá bojovat. Každý z nás má uvnitř bojovníka. Já ho taky musela najít. Já neříkám, že jak jsem říkala, stála jsem na mostě, chtěla jsem skočit dolů a neznamená, že jsem vítěz a už na tom mostě nestojím. A naopak, já na něm ještě stojím. A mám před sebou ještě hodně dlouhou cestu, než ten most slezu úplně dolů. A nebude to na týden na 14 dní, to já si sama uvědomuji. Jo, ale prakticky našla jsem toho bojovníka. Vím, jak s tím pracovat, vím, jak bojovat. A takhle by to ale měli mít všichni lidi. Protože říkám, dneska je jedno, jestli prší. Jestli venku bude buřina a vichra. Prostě jít a užít si to, že venku fouká, že venku padají kroupy, že zmoknu, že zmrznu. Je to věc, prostě je to nádherná věc, kterou jsme my jako děti prožívali, ale jako dospělí jsme na to zapomněli.
Jo, je to spíš o tom, že dneska opravdu každý řeší práci. Jo, kolikrát ty rodiče nemají čas ani na děti. Jo, řešejí kraviny, řešejí to, jestli se ve středu pohádali s manželkou a ve čtvrtek, jestli se usmířili. Řešejí, jestli v pondělí koupí rohlíka nebo chleba. Ale to jsou všechno maličkosti. Nikdo si tady neuvědomuje, že dneska tady jsme, zítra tady být nemusíme. A když si dneska neužiješ ten vichr, tak zítra už nemusíš. To jsme se skoro rozloučili, protože se blíží nás čas takovým hezkým poselstvím, bych řekl. Moje další otázka, nebo je to z posledních věd, co by si řekla lidem, kteří třeba prožívají nějakou nemoc, nebo mají to stejný, nebo něco jiného. A jsou podobně na tom, jako si byla třeba ty před tím rokem a půl, ale myslím si, že to už bylo asi jako zodpovězený. Jo, já říkám pouze jedno. Najít sobě bojovníka, nelitovat se, neplakat. Je to nepříjemný pro toho nemocného, ale je to nepříjemný i pro rodinu, pro kamarády, pro přátelé. Ale je to pořád o tom nelitovat se. Každý člověk by si měl nastavit jednu věc. Já s něčím boju, fajn. Chci se mnou prát, OK. Porazíš mě, jo, to můžeš. Ale já, pokud prohraju, tak jenom se styčenou hlavou. Takže i když prohraju, tak já jsem se jí vysmála. Protože já jsem prohrála se styčenou hlavou. To je to nejdůležitější. Minimálně už roky tady s tím bojuješ a nebrečíš v koutě. To je důležité. Takhle se na to dívat. Nebrečím poslední 2 roky, protože jsem se naučila s tím pracovat a to by měl každý. Ať už jsi zdravý, ať už jsi nemocnej, měl by ses to naučit. Protože pak začneš teprve vnímat ten svět úplně jinak. Lucko, Kájo, my vám moc děkujeme. Děkujeme, že jste tady byli, že jste nám řekli svůj příběh. A udělali si čas. A přejeme jenom, ať to i v té nemocnici a obecně dopadne co nejlíp. Obou vám děkuju, byla jsem tady s váma ráda a doufám, že to někomu pomůže. Děkujeme taky a my se uvidíme u dalšího dílu. Čau. Pozdrav.